Tak lidi, dneska se podíváme na 3 roky starý video od Porteho. Video like, dejte mi odběr, dejte na tohle video like, dejte mi odběr, jestli jste nový na tomhle kanále, dejte mi zvonček. Jednu věc ti musím uznat, že víš, Ale co to je? co máš říkat na začátku videa. To se ti musí nechat. Čau lidi, je tady Porte, já vás vítám u dalšího videa a dneska se opět podíváme na nějaký nadějný YouTube kanály, který se vyskytujou na československém YouTube. Proto budu velice rád, když tady zanecháte like a když tady dáte 8000 lajků. Ano, dneska jsem skromnej, ale budu rád, když to dáte, protože u minulého videa, jak můžete vidět, není 8000 lajků ani do měsíce. Chybí tam necelých 100. Proto budu teda velice rád, když tady zanecháš svůj like, budeš tady to video sledovat až do konce, zanecháš odběr. Zvoneček, pokud nemáš, a podíváš se do popisu videa, kde máš odkaz na skvělej, úžasný opičí merch. Ten, když si objednáš, budeš patřit do naší silný YouTube opičí rodiny. Tak to se možná fakt objednám. Budu taky rád za follow na Instagram a my se, dámy a pánové, jdeme vrhnout na kanály, který se mi nashromáždili pod minulou reakcí na vaše kanály. Actually asi nebudu mít šanci, že bych si mě zhodnotil, ale zkusit se má vše. Takže pokud mě zhodnotíš, budu jen rád. A vidíš, jsi první adept, na kterého se dneska podíváme. Takže jdeme se podívat na YouTube kanál a na youtubera nadějného jménem Verdragon. Tak, kdybych měl zhodnotit design kanálu, design podle mě velmi v pohodě. Jako ta profilovka, není moc vidět, co na té profilovce je, ale ladí to, aspoň s tou úvodní fotkou, s tím bannerem, máš tady krásně reklamu na Instagram. Takhle se to má dělat. Grafika jednoduchá, pěkná, výborná. Náhleďáky, když se na ně teď podívám, taky velmi v pořádku. A my se můžeme když tak podívat na video, který se Jakože fakt to je v klidu, jakože je to dobré. je Creativity Blog. Video o kreativitě, jdeme se na to podívat. Zatím to vypadá velmi nadějně. OK. Zatím to vypadá velmi v pořádku. Dobré, Oh. To jsem tu ještě neviděl. Protože v minulých videích jsme spíš koukali na nějaký let's play a podobné věci, které už jsou na českém YouTube dost. Velmi otravná věc. Jednoduše je to, když se rozhodnete něco tvořit. Natáčet, fotit, kreslit. No, jenže nějaký hlas tady v hlavě vám furt říká, že ne. Velmi v pohodě. Dneska vážně tady to všechno nebude Mega dobrý hlas má, ale dělat. No jenže z jednoho To znám moc dobře tady to. já to mám vlastně reakci na reakci. No to je jedno. 3, měsíc, rok asi ne. No počkej, já měl Creativity Blog na rok. Bylo to během celého roku 2018, kdy jsem vydával minimálně videí, ale o tom se dneska bavit nebudeme. Abych zhodnotil první dojem, týpek umí mluvit, má to krásně zeditovaný, krásně natočený, má tam hezký pozadí. Tady ta barva, tady toho... Mně osobně to nevadí, ale znám lidi, kteří to docela ruší, když koukají na nějaký takovýhle video, protože když tam jsou střihy, tak tam ty barvy, co máš tady to světýlko, se nemění průběžně, když je tam nějaký hrubý střih a někoho to prostě může obtěžovat, ale za mě je to úplně v pohodě, mně se to líbí, kdybych měl zhodnotit jenom tady tu kravinu. U tebe se dá málo co vytknout, ale budu schválně hledat něco, co bych ti mohl vytknout, aby si nebyl jenom dobrý youtuber, ale skvělej. Takže vypíchnu i nějaký věci, které jsou takový, jak bych to řekl, přehlédnutelný, ale přece jenom každý se chce nějakým způsobem zdokonalovat. A já už bych se mohl tady vyřešit ozvěnu. Už tady mám akustickou pěnu, kterou nevidíte, ale nějak to nepomáhá. No, to je jedno. Vrátíme se tady k týpkovi. Tady na Já bych jakože chtěl takhle mít ozvěnu a zároveň nemít ozvěnu. Já bych to chtěl mít tak asi akorát boys. začátku má týpek autofokus. Aspoň se mi to zdá, že má autofokus a ta kamera ho prostě třeba chvilkama takhle jakoby rozmaže a zaostří toto pozadí, ale tak to je jenom taková jakoby technická stránka. Co se týče toho editu, toho jak mluvíš a celkově o tom, jak vypadal celý ten tvůj kanál, je to velmi v pohodě. Jediná věc, kterou bych já změnil, je profilovka, protože takhle na velkou vzdálenost není moc poznat, co na té profilovce je. Myslím si, že by si rozhodně zasloužil víc než 111 odběratelů, ale
velmi v pořádku, chlapče, velmi v pořádku, dle mýho názoru to je velmi v pohodě. Zatím asi nejlepší kanál, který jsem tady za celou tady tu historii, tady té série viděl, vyšly zatím jenom 4 díly a Tak jakože divím, fakt je dobrý ten kanál, jakože má to hezký, propracovaný, to má, je to dobré, jakože, ale ta profilovka se mi taky líbí. Podíváme ještě na nějaký jeho video, jsem zvědav, zpracování velmi v pohodě, stejně jako u toho předchozího videa, který jsme viděli. Možná ten začátek bych zkrátil o něco. Velmi v pohodě. To bylo hodně dobrý. Tak to je dobrý tohleto. Hele, týpek má fakt velký potenciál a nejenom na vytváření videí na YouTube, ale i celkově na prostě tvoření jako nějakých kreativních věcí. To je hustý, to je cool, to je velmi cool. Chlapče, ty seš frajer, máš velký potenciál a podle mě nejenom na tvoření videí. Hele, rozhodně pokračuj, rozhodně se tomu věnuj, pokud máš nějaký cíl a je podle tebe tohleto cesta, kterou se chceš vydat, máš moji plnou podporu. Seš frajer, když tak se na borci můžete podívat. Ještě jednou, jmenuje se Verdragon, doufám, že to čtu správně, pokud ne, tak se vám omlouvám. Velmi v pohodě, po technické stránce úplně, podle mě, skvělý. Gratulace porťáku k 500k zaslouženě. Díky moc, jestli chceš, tak se můžeš taky podívat. Samozřejmě jsem zvědav na tvé ohodnocení, mám to tak nějak mixnuté. Začneme grafikou kanálu, jak na mě ten kanál působí takhle, když se na něj kouknu. Vypadá velmi dobře, banner. Skvělej, ten vypadá fakt jako hustě. Profilová fotka taky úplně v pohodě, pokud to není stažený, ale pochybuju, ladí to i s tím úvodním obrázkem, takže to je super. Který do naší školy přišel nedávno. Byl ten typický tichý emotyp. Černá Týpek tady prostě čte creepypasty, není to nic, co bych asi dokázal nějakým způsobem zhodnotit. Jako jediný věci, na kterých se pracovat, je ta audio stránka od té, ale tady asi tolik mluvit nebudu, protože sami slyšíte tu ozvěnu. A jakoby, co se týče designu toho kanálu, tak sice to všechno ze sebou ladí, ale pokud se chceš zaměřovat přímo na creepypasty a nějaký creepy, děsivý téma, tak si myslím, že by bylo lepší, kdyby si tomu přizpůsobil i ten design kanálu, jako je ta úvodní fotka, ta profilovka. Tím neříkám, že to je špatný, ale když se kouknu na tady tu tvoji... Jo, jakože na půl gamerský bych to dal asi na půl creepy, ale jinak to má dobré v poho, kámo. Lidi, fakt dobré. Profilovku, tak mi připadá, jako když jsi nějaký buď hráč, že hraješ jakoby hry, nebo že natáčíš hry, a nebo nějaký takovej ten klasický YouTuber mix, jako například já, Reddit, hry, reakce, bla, rozumíš tomu. Ale v pohodě, týpek už má i docela dost odběratelů, přes 3000, není vůbec špatný. My jdeme na dalšího pána na holení, nebo paní, uvidíme. Budu rád, když se podíváš na můj kanál. Chci vidět tvou reakci. Píše uživatel K1TO, asi se jmenuje Kito, tak se jdeme podívat na jeho channel. Tak začneme jako vždycky úplně od začátku. Co se týče bannerů a profilového obrázku, moc to neladí. Nevím, jak se jmenuješ, jestli se jmenuješ Kito nebo K1T0 a nebo Dark Maja, nevím. Když se kouknu na tvoje oblíbený superkanály, tak tam nevidím sebe. To je velká chyba, ne, dělám si srandu samozřejmě, to je čistě tvůj výběr. No a my se jdeme teda podívat na nějaký tvoje video, chlapče. Týpek, který má 2 roky starý video, infonový kanál. Na to video se nekoukneme, koukneme se nějak... Větších videí, jako je třeba tady to. Jinak, co se týče miniatur, jsou takový holí. To jsou miniatury, který dělali lidi, kteří chtěli být youtubeři třeba v roce 2015, 2014, jo. Ve sporty si mu teď koupíte. To je prostě gameplay, kde je přidaná hudba a hraje furt dokola, je to taková ta basic hudba.
Hele kámo, nevím, jestli takovýhle content chceš tvořit, tak to asi není nic, co by úplně nějak jakoby ti vybudovalo komunitu. Co se týče tady toho, nedokážu to úplně zhodnotit, ale bejt mě, tak to úplně celý překopu, všechny videa smažu a začnu úplně od znova. Ale neříkám, ať končíš, to rozhodně ne, pokud tě to baví a chceš to dělat, tak v tom pokračuj. Ahoj, taky případně poprosím o zhodnocení, streamuji hry a vaření, díky. OK, co se týče úvodní fotky, nějaká fotka buď vyskrínovaná z Minecraftu nebo stažená z Google. Co se týče profilovky, není to nic, co by podle mě o tom člověku jakoby říkalo. Jako asi hraje Minecraft, ku podivu, nebo točí ho, je to tady vidět i podle náhledových obrázků, který už má nějaký svůj řád, ale co se týče toho banneru nebo toho úvodního obrázku, ten bych změnil, nebo bych klidně nechal to pozadí, akorát tam napsal tvoje jméno nebo tvůj pseudonym, pod kterým chceš vystupovat. Co se týče profilovky, to je nejspíš, když kouknu na ty miniatury, tvůj skin, což je úplně v pohodě, tím nic neskazí. Jakože on se jmenuje Random Man, abych to přejmenoval na nějaké krátké, nějakou přezdívku. A podíváme se na nějaký video, podíváme se třeba na tady nejnovější. OK. Je to stream teda, dobře. To je záznam ze streamu. Hele, je to prostě Minecraft Let's Play, kterých je na YouTube nespočet, ale podle toho, co jsem teďkon viděl, týpek to dělá v pohodě, je to dobrý, je to, jako dá se říct, i zábavný, nebo dokážu si představit, že by to někdo sledoval, protože z týpka září jakýsi charakter, který by měl No, pravda. YouTuber nebo kdokoliv, kdo chce tvořit nějakou tvorbu pro nějakou komunitu nebo získat komunitu, tak by měl mít ten charakter, což tady týpek má. A podíváme se ale naopak na nějaký videa o vaření, když týpek mluvil o vaření. A je to zase sestřih ze streamu. A aby to nestratilo to správný aroma, tak to tam musíme dát k slobánu. Pokud nemáte váléček, tak klidně můžete mít barní válec, to je docela vedlejší. Hlavní je, aby... Hele, prostě týpek asi převážně streamuje. To je než YouTuber, tak je to streamer. Ale přijde mi to jako zajímavý týpek. Je to dobré. Dle mýho názoru, já moc nekoukám na streamery, ale pokud koukáte na streamery, tady tomu týpkovi bych dal rozhodně šanci. No a podle mě v pohodě prostě, týpek točí Minecraft a má tady záznamy ze streamu. Mě strašně fascinuje, že většina lidí tady v tom videu, co jsme teďkon viděli, ty kanály těch lidí, takže mají tu tvorbu fakt jakože velmi, velmi v pohodě. Tak. Dobrou mají, ale někteří mají moc odběratelů, což je jakože škoda. V komentářích se našel kanál, který se jmenuje Ale všichni mají víc než já. Bez zvuku, což je originální nápad, co se koukám na ten design toho kanálu, celkové miniatury a tak dále, je to hodně jednoduchý. Profilovka v pohodě. Jestli si chce udržovat týpek ten jednoduchý styl, tak i banner neboli náhledová úvodní fotka v pohodě a je to bez zvuku. Tak se koukneme na animátora. Od 7 do 6. Plešoun. Já jsem taky dělal takovýhle animace. Kdo z vás si pamatuje na Lumpika? Skoro všichni, protože mi píšete do komentářů pořád. Hele, jakoby ta animace jako hodně Lidl, ale je to jako v pohodě. Je to kreativní, hodně kreativní. Nebudu vám to tady celý spoilovat, pokud to chcete vidět, jak se na to ještě tak podívejte sami. Já si to jenom možná trošku přetočil, abych se ještě podíval, jestli se tam nestane nějaká velká věc. Každopádně originální nápad, kdyby ty animace byly třeba nadabovaný, jako já. Jakože to mají všichni úplně tak dobrý. Vím, to už by nedávalo vůbec smysl ten kanál bez zvuku. Ale podle mě, kdyby byly nadabovaný, dostalo by to takovej nový nádech, bylo by to podle mě víc zábavný, mělo by to, prostě vem si, že u filmů fakt jako většinu emocí tvoří hudba, dubbing, prostě zvuk celkově. A podle mě ty animace samy o sobě jsou krásně jednoduchý, je v tom rozhodně nějaký kouzlo, ale mě by to úplně nebavilo sledovat. Ale věřím tomu, že by to někoho sledovat bavilo a věřím tomu, že se tady v těch animacích zdokonalíš na takovou úroveň, kdy ten zvuk jakoby nebude postrádat tu animaci už vůbec a bude to úplně nádherný bez toho zvuku a ten zvuk možná bude i na škodu. Pokračuji každopádně. Musím vás upozornit na to, že já tady v tom videu nebo tady v té sérii jsem upřímnej. To znamená, že když něco bude špatný, tak řeknu, že to je špatný. Jdeme se podívat na týpka, který se jmenuje Kuba Junior. OK, myslím si, že asi nemusím úplně hodnotit design kanálu, protože tam v podstatě žádný není. Uklidím si na včera vidíko, to budem reagovat na je to prostě, že no to je jedno, dejte na tohle video like, dejte mi odběr, jestli jste noví na tomhle kanále, dejte mi zvonček. Jedno věc, čemu si musím... Tak všichni nebyli tak dobří.
Ale dobrý, že řekl hned na začátku videa. No, že víš, co máš říkat na začátku videa. To se ti musí nechat. Já nevím, jak vám to vysvětlit, já to říkám, jak jsem to říkal v minulém videu. Prostě dělat ty videa celý na telefonu je prostě blbý a pak to nevypadá dobře, prostě tak dobře, jak by to vypadat mohlo. Týpek je hodně mladý, takže kdybych měl být jako já upřímný 100%, tak bych ti řekl, ať netvoříš v tak malém věku, protože ti je podle mě maximálně 12 třeba. Cením povlečení s mimoněma. Úplně bych nevyhrožoval svým divákům, ať dají like. A dej like, nebo ti zbiju. Na co to právě koukám. Co to je? Počkej, kolik ti je? 8, týpko je 8. A linčuje tam 9letý děti. Hele kámo, počkal bych aspoň 5 let. Jako upřímně, fakt to myslím upřímně. Možná za 5 let už budeš chtít dělat něco jiného. Ale počkal bych 5 let. Tady máš prostě vodoznak nebo prostě logo, je to na hovno zvuk, prostě je to špatný, když to takhle shrnu. A jestli 25 minut to videu děláš tohle, tak by mě zajímalo, kolik lidí to dokoukalo do konce, krom tebe samotného. OK, já si myslím, že tady tím týpem to můžeme... Ještě nebylo to špatný, ale bylo zároveň tak akorát, ale dobře lidi, tak zatím čau, protože už je málo moc hodin, takže zatím čau. 6 hours later.